Série 87-37, teď se tedy meziročně zlepšil už nyní o více než 4 metry. Tak netrpělivě čekáme na mezičas na kilometru v závodě na 3000 metrů překážek mužů. Michal Šmahel odvádí solidní práce, i když bude pomalejší. Teď je to patrné, 5 okruhů zbývá do konce a ten mezičas je pomalejší, než jaký byl plán. Samozřejmě při neúčasti olympijského vítěze Kypruta se plány mohly změnit. Lukáš Olejníček teď běží takový solo závod. Vlastně v tuto chvíli probíháme tou 1200 metrů. Čas je asi 3.14. To je tedy jeho mezičas. Michal Šmahel tedy odvedl svou činnost vodiče a tu nyní přebírá druhý pacemaker. A tím je Justus Lagat, výborný Keňan, který má tedy za úkol udávat tempo následující kilometr do mety 2000 metrů a tam by měl být v čase 5.20, ale to už berme s rezervou, protože to už skoro ani není v lidských silách s tím mezičasem přes 2.45 na prvním kilometru. Lagat si nese za zády Barnabase Kipiega, což je někdejší mistr světa juniorské kategorie z roku 2014, ale je to ještě velmi mladý steepler, 22-letý závodník. Sedmý skončil na mítinku Diamantové ligy v Římě a pak je tam mezera přibližně 8-metrová, což samozřejmě není nic neřešitelného pro velice silnou skupinu, která následuje. A ta skupina je aktuálně sedmičlená a převažují v ní závodníci keňské a etiopské vytrvalecké či steeplerské velmoci. Ve hře je také Brazilec Altobelli da Silva, to je pětinásobný mistr své země. Letos získal tituly národního šampiona nejen ve steeplu, ale také na 5000 metrů, tedy na hladké pětce. Brzy už se dozvíme, jak je to s mezičasem na 2 kilometrech. To bude tedy za necelých 200 metrů. Necelé 3 okruhy zbývají do cíle těm nejlepším. A Lukáš Olejníček je teď v cílové rovině. Má před sebou tedy asi 1250 metrů. Je to samozřejmě velice náročné, protože tenhle solo závod pro českého mistra, který reprezentoval o víkendu na mistrovství Evropy týmu ve francouzském Lille, tak to není nic příjemného nemít možnost s nikým spolupracovat. Kipiego je tedy v čele a v těsném závěsu je jeho krajan Benjamin Keegan. To je druhý muž z armádního mistrovství Keni. Tam prohrál pouze s Abelem Mutajem, to je další velký favorit tohoto závodu. 28-letý zkušený steepler, který je bronzovým medailistou z olympijského finále v Londýně. Tedy Mutaj. Ten se hlídá čelo startovního pole a teď vráží dopředu. Poslední 2 okruhy zbývají do cíle těm nejlepším. Kipiego zase zatáhl a nenechal se předběhnout, stále udává tempo a teď se skonzolidovala ta skupina ve vedení, která je aktuálně 6členná. Tohle je Němec Fetter. Johannes Fetter a jeho 5. pokus. Johannes Fetter cítí, že oštěpletí daleko. Je to tak, přes hranici 87 metrů. No a Johannes Fetter se tím pádem dostává rozhodně před Jakuba Vadlejcha. Jakub Vadlejch zatím ze třetí série nejdál 85-83 a tohle je hod dlouhý 87 metrů a 88 cm. Parádní vystoupení německých oštěpařů na zlaté trece. Ve vedení je tady Thomas Reller, ten má svůj 5. pokus ještě k dispozici, ještě před sebou. Vede výkonem 91-53. Na druhou příčku se tedy zařadil jeho krajan Johannes Fetter. No a je to vlastně pořadí odpovídající papírovým předpokladům, protože právě Reller a Fetter, to je pořadí světových tabulek. Na trati už se začíná finišovat. A pozor, dopředu se teď vydává vynikající Benjamin Keegan. Benjamin Keegan
se teď snaží o trhák svým čtyřem soupeřům. Mezitím už odpadl Kipiego, který odtáhl podstatnou část závodu. Juniorský mistr světa tedy nestačí. Tohle je Benjamin Keegan, který dokázal protáhnout krok a do cíle mu zbývá necelých 250 metrů. Ještě jeden vodní příkop a závěrečnou překážku, na kterou teď mimochodem míří téměř okolo zpět Lukáš Olejníček. Jeden z dvojice Evropanů v tomto závodě. Také Lukáš Olejníček brzy uslyší zvonec do závěrečného okruhu a Benjamin Keegan má hodně sil. Na druhém místě je za ním Getnet Valé, to je bronzový ze světového juniorského šampionátu, teprve 16-letý Etiopan, ale Keegan je králem mužského stíplu při 56. ročníku Zlaté tretry. To byl parádní výkon. Čas 8.11.55, tak ten avizovaný atak, i když to samozřejmě bylo v případě původně přihlášeného Konceslase Kipruta, nakonec nepadl. Rekord meetingu je hodně vzdálený pro Benjamina Keegana, ale tento 22-letý Keňan je rozhodně spokojený s vítězstvím tvrdé, napité konkurenci svých krajanů a také vynikajících etiopských steeplerů. Moc a moc se těšíme na další vystoupení druhého v pořadí. Tím je Getnet Valé. Připomínám, že je mu teprve 16 let. No, za dva týdny oslaví 17. narozeniny. Je to juniorský rekordman své země výkonem z letošního roku 8.12.28. No a prosadil se i na Zlaté tretře. Atakoval vlastně svůj nejlepší výkon časem 8.13.16 a obsadil